trenér vítězné Komety Brno Patrik Martinec. Patriku, v první řadě gratuluji k postupu. Řekněte mi, jaké bylo sdělení od tebe mužstvu před tou sérií, kdy jste v základní části nedokázali Boleslav ani jednou porazit? Tak nejdřív děkuju za gratulaci a sdělení bylo na rovinu, my jsme si Boleslav nepřáli, prostě taky to na nás vyšlo. Dovedl jsem si představit příjemnějšího soupeře než Boleslav a klukům jsem říkal, kluci, kdo se vydá pohár, musí porazit každýho a i když to začíná pro nás možná tím nejtěžším možným soupeřem, tak prostě zkusíme porazit. No. Co se vám na vaší hře nejvíc líbilo? Co si myslíte, že zlomilo tu sérii ve váš prospěch? Tak skvělý golman, to v první řadě a pak si myslím, že kluci prokázali svoji hokejovost v těch přeslovkách. Ty přeslovky si myslím, že rozhodly. Co byste naopak chtěli zlepšit do další série? Tak je toho spousty, no. Tak jako dovolili jsme spoustu zákroků Dominikovi a musíme zlepšit obranu, no. Tam prostě pořád máme problém. Bude potřeba trochu změnit nastavení hráčů, protože přeci jen při vší úctě k Mladé Boleslavi ve čtvrtfinále vás čeká trochu jiný kalibr soupeře? Já si myslím, že ta liga je tak vyrovnaná, že člověk si nejbere, jo. A prostě tam Mladá Boleslava je fakt hodně dobrá, bruslivá a má zkušený hráče, takže pro nás to bude další soupeř. Zase nebudeme favoriti určitě, ale zase budeme chtít vyhrát. Jaký bude plán další dní? Dostanou hráči volno? Zítra dostanou volno určitě a pak se budeme připravovat na toho soupeře, který na nás vyjde. A ani někdo to je. Patriku, děkuji, ať se daří. Děkujeme moc.